Pojďte schválit, pojďte dvoje, no troje. Víc vydržíte. Někdy Duch Svatý něco dělá uvnitř v člověku, v duši, v jeho srdci. A je to vidět, projevuje se to jinak. Ale někdy, protože naše tělo je chrámem Ducha Svatého, on chce nás pomazat, naši hlavu, naši kosti, naši nohy. Postavte se tady. Zvedněte svoje ruce. Teď proste o Boha, ať pomáže vaše olej, vás olejem, vaši hlavu a vaše nohy. Což je velmi důležité, aby byla pomazaná hlava. Ty se soustředíte na Boha, ne na lidi. Teď ve jménu Ježíše Krista, Duchu Svaté, tě prosím, pomáž jejich nohy. Pomáž jejich nohy ve jménu Ježíše. Pomáž jejich nohy ve jménu Ježíše. Ve jménu Ježíše. Haleluja. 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 Mluvil k těm mrtvolám. Ty mrtví Jouži, nebo Pepičku. Bůh vylije na tebe svého ducha a obživí tebe, abys nebyl více mrtvý, ale vstaň a choď. Nebuď nevěřící, ale staň se věřícím. Neotroč hříchu, čiň pokání a vstup do služby Bohu. Potom prorok promluvil k Duchu Svatému. Takže prvně mluvil k mrtvolám. Vidíte, zde, že mrtvoly dělají ten hluk, ten zvuk, velký šum. Jednou, až dostaneme od Boha nové tělo, oslavené tělo, tak už více nebude zvuk a budeme se pohybovat jako anděle Boží. Ale zatím, dokud jsme tady v tomto těle, když přichází Boží slova k našim tělem, takže to způsobí ten zvuk a šum, protože se setkává naše přirozené s Božím nadpřirozeným, s Božím mocí, s Božími schopnostmi. A v takových případech, jakoby 10 000 voltů bylo zapojeno do lidského těla, Boží přítomnost je často stejná jako elektřina pro naše tělo. Otřese lidské tělo. Doslova. Jako by tě posadili na elektrické křeslo. A i tohle se stává. Toto Biblia nazývá ne bláznostvím, ale vytržením, neboli extázi. Božím dotekem. Takže prorok promluvil k duchu v 9. verši. Říká, prorokuj. Ani nevím, mám pokračovat dál. Přijď duchu a dechni na tyhle mrtvoly, ať ožijou. Vypadá to, že už nebudu pokračovat číst Ezechiela 37. kapitoly, protože ta atmosféra tady bude příliš ohnivá. Chválme Boha, ne? Chválme Boha, protože Bible říká, že když se radujete, zpívejte chválu Bohu. Když se raduješ, tak oslavuj Boha.
Pomozte jim, pochytejte je. Uvaděči, pomozte jim tam.